Krásnou sobotu přeju. Při sobotě se nám otvírá téma nových začátků, které jsou možné jen tam, kde něco bylo v minulosti uzavřeno. Takže vyčkávejme, kde to bude. A tak se můžeme cítit mimořádně fajn, když takovou volnou cestu máme, kdy máme uklizený šuplíček a už jenom čekáme, co do něj nového přijde. Ale můžeme se cítit také mimořádně špatně, pokud ten šuplík máme pořád ještě zaházený nepořádkem. A tady je zajímavé, že kořeny toho nepořádku, případně pokud ho pocítíte, sahají k podzimu. Už na podzim bylo třeba něco udělat. A bylo to tak zřejmé. A pokud se to neudělalo, může nás to v tyto dny docela semlít a padat na nás tak jako nepříjemně těžce. Takže pokud se necítíte dobře, pokud se vám nedaří, pokud to je tak jako tak se ohlédněte do toho podzimu, jestli tam nebyl zanedbán nějaký podzimní úklid. No ale naopak, pokud jste vyslyšeli tu výzvu k úklidu, tak si teď můžete tedy klidně sednout a čekat, co vám zaklepe na dveře. A vůbec to téma uklízení a dlabání do hloubek starých, opravdu starých restů, bude přítomno. A pokud se pro takovou debordelizaci rozhodneme, tak mám dobrou zprávu. Půjde nám to od ruky. Čili ten zanedbaný úklid teoreticky můžeme stihnout ještě teď. A i tak by se nám mělo ulevit. Řekněme, že to svým způsobem je výborný čas pro velké úklidy, doslova debordelizace, domu, bytu, hlavy, čehokoliv. Ono se totiž dá říct, že motorem pro ty nové začátky v tuhle chvíli je už jen to, že ty začátky cítíme. A ceníme si jich natolik, že se prostě naštveme a odházíme jim nepořádek z cesty. Budou nám přednější než minulost. Tak možná tak to bude. Mějte krásnou sobotu.